Čaute lidi, tady je Wow, já vítám vás v dnešním vlogu. Dnešní vlog se bude zaměřovat na zprávy ohledně náboženství, boha, papeže. Tak, budeme propírat všechny papeže na světě, kteří byli doteď a to budou, nebudeme potřebovat a tak dále. Nicméně náš současný papež je František I. Frant jsem mohl pojmenovat 40 Frant místo Pepin. Jsem mohl pojmenovat Franta. Teď jsem po něčem jezdil, to někoho zajímá. Takže jo, takže už bych mohl přestat říkat, takže papež František I. je velmi skromný člověk. Místo limuzíny jezdí MHDčkem, místo papežských bod má nějakého šoupane Kanady z vojny. Místo velkého paláce si vzal nějakou bytovku ve špatné části New Yorku. Já to nechápu, já kdybych měl takovou šanci si to vzít, i když bych byl skromný, tak bych si to vzal, používal bych to. Jenomže ne. On ne. On prostě ne a ne a ne. Promiňte. Takže zadáme si. Tak. A nyní se prý jmenoval nějaká poradní sbor. Promiňte, že hráčkuju. Mě to baví hráčkovat. A baví mě to hráčkovat. Papež. Takže začneme od prvního papeže. Od úplně prvního papeže. Bacha na to. Nebo začneme to. Teďka je na řadě Benedikt XVI. Jmenuje se Josef Ratzinger, on je Němec. Já jsem také po Němec. Wow! Jo, tak musíme začít znovu s papežem. František, papež, vlastním jménem Jorge Mario Bergoglio SE, to nebude co znamená. Narodil se 17. prosince 1936. Papež František. Papež Benedikt XVI. Josef Ratzinger. 16. dubna 1927. 16. dubna, to je v úterý. Takže před ním byl Jan Pavel II. Jan Pavel II. Karol Josef Wojtyla. Narodil se 18. května 1920 v Vadovice. Zemřel 2. dubna 2005 v Vatikánu. Počkat, proč vlastně zemřel? To by mě zajímalo. Na to se podíváme potom, no. Takže před ním byl Jan Pavel I. Narodil se 17. října. Byl to asi Ital. Albino Luciani. Presto, pizza, spaghetti, pasta, presto. Mamma mia! Narodil se 17. října 1912, zemřel 28. září 1978. Albino Luciani. Byl v pořadí 263. papež. No to tak teda všechny papeže nebudeme. Pavel VI. Giovanni Battista Montini, presto. Narodil se
26. září 1897 zemřel 1978. A víte co? Uděláme to tak, Ježiši, to je tlustý papež. Tak, to dám do popisku. Takže, Jan 23. Narodil se 25. listopadu 1881 v Itálii a zemřel 3. června 1963 ve Vatikánu. Jeho rodné jméno Angelo Giuseppe Roncalli. Dám ho do popisku, protože byl tlustší. Pius. Pius. Ještě vypadal. Samozřejmě další Benedikt 1854. Jestli vás to zajímá, hledám to speciálně pro vás, i když mám jenom asi jenom 4 odběratele. Řehoř, vlastním jménem Bartolomeo Alberto Capellari, narodil se 18. září 1765 a zemřel 1. června 1846. Jajc, Řehoř. Kdyby ráčkoval, tak by to bylo Rehor. Další Pius. Samý Pius. Asi víme, proč se jmenuje to Pius, ten žilhal. To je ta Poreus. Pius. Samý Pius, že mě to štve, lidi. Pomoc, Klement. To je divné. Jsou tam 2 česká jména, 3 dokonce, František. A byli to Italové, no. On rozpustil jezuitský řád. No nic, lidi. Budu už končit. Už to má skoro 10 minut. Tak jo. Lidi. Majte se!